11 hodin 11 minut a já si tady v Římě připím s vámi na start úplně nového YouTube kanálu. Ano, je to tak. YouTube kanál vám bude přinášet inspiraci, motivaci a zábavu. Mé jméno je Michal Zima a pokud se ještě neznáme, tak vás zdravím. Doufám, že mé videopříspěvky vám pomůžou k tomu, abyste žili lepší, kvalitnější a zábavnější život, abyste hlavně žili tady a teď. Protože první složkou obsahu YouTube kanálu bude inspirace. Již delší čas inspiruju lidi svým vlastním příběhem, protože z kluka z malého města na severu Čech, z vyučeného kuchaře, se stal milionář, který žije život naplno. A pokud to, co jsem řekl, vás zdravě naštve, tak jenom dobře, protože osobně si myslím, že když jsem to dokázal já, tak co teprve dokážete vy, když mé vědomosti, znalosti a zkušenosti zapracujete do svých životů, kariér a začnete žít tady a teď. Motivace. To je nesmírně důležitá složka v životě. Já vám ji přináším prostřednictvím školy života. Školu života už dobře znáte, píšete si o ní, milujete ji. Právě proto, že se jedná o real life, real story. Nejsou tam žádná moudra vyčtená z knih, ale je to tak, jak to v životě chodí. A věřte mi, že mám za sebou 25 let zkušeností a praxe v řadě oborů, který jsem nevystudoval ani náhodou a přesto jsem v nich uspěl. Jak je to možné? Sledujte školu života a uvidíte, že i váš život nabere směrem vzhůru. Zábava. Přiznám se vám k jedné věci. Jestli něco v životě opravdu miluju, tak prostě já rád bavím lidi. Baví mě bavit lidi jako moderátor. Takže jestli pořádáte nějakou party, večírek, akci, motivační seminář, prostě cokoliv a chcete, aby se vaši klienti, hosté královsky pobavili, tak odteď už víte, koho máte zavolat. Stačí mi bodový scénář, nějaký ty partneři, sponzoři a zbytek nechte na mě. A věřte mi, že to bude party roku. Tenhle YouTube kanál jsem připravoval delší čas. A přiznám se vám, že se teď cítím skvěle. Ne proto, že jsem v Římě na střeše prostě michelinské restaurace, hotelu, kterým tady trávím úžasný víkend, ale právě proto, že mám pocit, že v dnešní době lidi tu inspiraci, motivaci a zábavu potřebují. Že potřebují, aby je i někdo zdravě naštval, aby se jejich život změnil k lepšímu. A možná už teď si říkáte, proč to dělám. Proč vlastně za to nic nechci, když v dnešní době ty informace, know-how, vědomosti, znalosti, kontakty mají cenu zlata. A já vám upřímně odpovím. Každý člověk, který se má v životě dobře, má pocit, že má dát něco zpátky. A samozřejmě, že i já se věnuju dobročinnosti a spoustě dalších aktivit, ale tento YouTube kanál je mé díky tomu nahoře, že prostě ty věci fungují tak, jak si to přeju. Tak, jak na tom makám, tak, jak si zatím jdu. A pokud vy ve svém životě máte pocit, že máte navíc, tak jste tady a teď na správném místě. Protože YouTube kanál Michal Zima, inspirace, motivace, zábava, je rozhodně pro lidi, kteří chtějí od života víc. Takže vítejte, nezapomeňte se zaregistrovat k odběru, protože to rozjedem naplno. Protože tak se má žít život. Tady a teď. Zdravím z Říma a těším se s vámi na viděnou v dalších dílech školy života a dalších videopříspěvcích. A nebojte se napsat o to, co chcete vidět nebo zažít. Here we go!